Baron Prášil uvádí představení Ach, ten pokrok! Dnes večer harmonikové vzpomínky, část 2. V minulém dílu jste viděli Umlč hlasy všech harmonik v Buenos Aires. Co se to děje? Jadovitá část letí pryč. Všichni v Buenos Aires ztrácejí paměť. Věřte mi, jste majitelem jednoho z nejvýjimečnějších divadel na světě. To se dobře poslouchá, mladíku, ale já jsem jen prostý nezaměstnaný námořník. Co pak by aristokratický majitel divadla nosil tak nevkusný oděv, jako mám já? O čem to mluvíte? Tohle si na sebe berete pokaždé, když v divadle pořádáte představení. Jsem tvrdě pracující námořník, ne nějaký sebestředný evropský divadelník, co uvádí druhořadé hry. A přestaňte mi říkat, barone! Juniore, jsi si jistý, že jsou ty měchy tady? Jak to mám vědět? Vyzkoušíme klíč. Ty potvory se mi snaží utéct. Zastav je, juniore! Nech mě být, nech mě! Chyť ho rychle, juniore! Mohu splnit jen takové přání, které si přeje někdo jiný. Už to mám! Džine? Ano, pane? Mám přání. Jistě, stačí říct, pane. Děkuju, Džine. Potěšení je na mé straně. Ne, trvám na tom na mé straně. Přines talíř sardinek a smažené bramburky s cibulí. To zní lahodně. Jsem nejspíš jediný na světě, co si v přístavu nemůže dát talíř mořských dobrot. Co si jenom počnu. Vy nejste námořník, vy jste velký baron Prášil. Dost těch nesmyslů. Ještě mi tu začnete tvrdit, že ta dáma je asistentka a že dobrodružství, která zažíváme, jsou součástí pokrokových představení pro publiku. Jo, tak to je. A jmenuje se Bela. Tak jak to, že si na nic z toho nevzpomínáme? Když zmizely měchy místních harmonik, zmizela spolu s nimi i hudba a vášení tanga. A bez hudby se vypařily i vzpomínky všech v Buenos Aires. Když ty měchy vrátíme, vrátí se s nimi i vzpomínky. Ano, díky tomu, že hudba má schopnost vyvolávat vzpomínky a emoce. To je pravda. Dobře řečeno, Rito. Hudba posiluje vzpomínky, které na svůj život máme, a proto není divu, že má velkou schopnost vyvolávat emoce, které jsme ve chvílích, na které vzpomínáme, prožívali. Správně. Například durový akord v nás vyvolává pocity radosti, kdežto molový akord naopak smutek. A stejným způsobem působí i tempo. Pomalé skladby působí smutně, kdežto písně v rychlejším tempu nás zase nutí radostně poskakovat. Pomalé písně jsou romantické. Poměrně nedávno bylo zjištěno, že poslech hudby aktivuje část mozku zvanou limbický systém. Jde o část mozku, která řídí naše emocionální reakce. Já jsem slyšel, že je to patrné už u čerstvě narozených dětí. Také bylo dokázáno, že když posloucháme hudbu, která se nám líbí, náš mozek vylučuje neurotransmitter zvaný dopamin. Je to chemický posel, který umožňuje zakoušet potěšení. Aha, tak to už vím, o co vám přesně jde. Pojďme všechny harmoniky naplnit dopaminem. Ne, námořníku. Vzhůru na loď. Pojď sem! Nenech ho uprchnout! Chyť ho, juniore! Mé drahé Buenos Aires, až tě znovu spatřím. Zapomněl jsem slova. Pojď sem! Jdeš na to špatně, chlapče. Měchy harmonik si zaslouží úctu. Pojď sem. Páni, myslím, že jsem si ta slova vybavil. Mé drahé Buenos Aires, až tě znovu spatřím, se zapomněním i smutkem se rozloučím. Nechte toho, Viti. Kdo vám u všech všudy řekl, že umíte zpívat? Omluvte mě, pánové.
Mohou být, juniore. Jeden ubohý měch jistě paměť celému městu nenavrátí. Agente Lipský, všude jsem vás hledal. A zase ty? Pojďte, máme tu práci, dokončit misi. Nejspíš jsi mě s někým spletl. Nejste nikdo jiný než Klaus Lipský, tajný agent spolku světových kazisvětů. Vaší misí je objevit doupě padoušských zlodějů sardinek, kteří terorizují tento rybářský přístav. Ale prosím tě, to zní jako zápletka špatného filmu. Slyšel jsem, že pokud je máme chytit, musíme je nalákat na tác fantasticky šťavnatých sardinek. Já žádné sardinky nechci. Tenhle rozhovor je minutu od minuty divnější. Sice si nepamatuje, kdo je, ale nátoru má pořád stejnou. Je velmi důležité je chytit. Na těch sardinkách závisí všechno. Světový mír, globální oteplování, dobytí sluneční soustavy. Pokud tuhle misi dotáhnete do konce, bude z vás hrdina, možná i celebrita s horou peněz. Postaví vám sochy, budou o vás zpívat a přetahovat se o to, kdo po vás pojmenuje ulici. Jenomže kde mám vzít ten tát sardinek? S tím mám rád pomůžu, jsem totiž džin. Mně moc jako džin nepřipadáš. Ale jsem. Co kdybyste si přál nějaké sardinky a zkusil to? Nemám zájem, nemám teď chuť nic jíst. Počkejte moment. Prostě řekněte, džine, přeji si talíř sardinek a já je nechám objevit. Pokud je to tak důležité, proč si to nezařídíš sám? Už mě s tím neotravuj. To nejde. To přání musíte vyslovit vy. Je to vaše mise. Já ale nemám zájem. Jde jen o talíř sardinek. To je mi jedno. Prosím, vyslovte to. Moc vás prosím, pane, prosím, mám strašný hlad. Víš ty co? Vlastně mám přání. Konečně, pane, poslouchám. Přál bych si, aby si mi dal pokoj hned. Zmizni ode mě. Ale ne. Proč si to jenom přejete, pane? Splň mi moje přání. Zatroleně. Ten poklop je zamčený. Pokud chceme ty měchy získat zpátky, pak musíme přijít na to, jak ten poklop otevřít. Vidím tu další dveře a není na nich zámek. Pravda. Jenže ani to nejde. Možná je na ně napojený tenhle přístroj. Zřejmě tu musíme něco udělat, ale co? Je to hádanka! Musíme zjistit plochu každého obrazce a potom příslušný výsledek zadat na číselníku. Obsah obdélníku zjistíme vynásobením jeho šířky a výšky. Tenhle obdélník měří 3 cm x 6 cm, takže odpověď je 18. Obsah trojúhelníku zjistíme vynásobením jeho šířky a výšky a následným vydělením 2. Trojúhelník je široký 5 cm a vysoký 4 cm. 5 x 4 to je 20 a děleno 2 je 10. A obsah kosočtverce zjistíme vynásobením délek jeho úhlopříček a poté vydělením 2. Vodorovná úhlopříčka je dlouhá 5 cm a svislá je dlouhá 6 cm. 5 x 6 je 30, děleno 2 je 15. Baron! Proč vždycky nakonec musí zvítězit jenom ten prokletý baron? Hej, strýčku, když je teď tenhle klíč k ničemu, nechceš si ho třeba nechat jako suvenýr? Co se to stalo? Na nic si nevzpomínám. Proč jsem pořád v Buenos Aires? Žine, kde ten levandulový lenoch je? Nikdy není po ruce. Víte, co bych si přál? Přál bych si mít teď ruce kolem jeho krku. Myslím, že mi bere. Mám ji. Pane, vidím, že se vám už vrátila paměť. O čem to zase mluvíš, ty jeden kouřový moulo? Kdyby místo paměti ztratil způsoby. To nic, pane, nic se neděje. Vím, že budu litovat, ale dělová koule! No, a teď rychle, odtud. Chci zapomenout, že jsem kdy navštívil to město Buenos Aires. Promiňte, milí příteli, co to děláte s těmi věcmi? Myslel jsem, že na ně hraju, jenže z nich žádná hudba nevychází.
Přátelské vzdychání měchů. Cítím hlubokou touhu, jako by se mi navracela má duše. Hudba se vrátila a spolu s ní i všechny vzpomínky a vášně, které nám připomínají, kým vlastně jsme. Najednou se mi to všechno vybavuje, jsem baron Prášil, největší divadelní producent v celém showbiznesu. Vážně? No jistě. Já jsem Carlos Gardel. Natáčel jsem desky, filmy a zpíval jsem nadšenému publiku po celém světě. Ještě jsem o vás neslyšel. Tak mi přece pomozte, zlomyslíku. Mi Buenos Aires, querido. To je překrásná hudba. Říkal jsem, ten chlapík má talent. To bylo báječné představení, barone. Ano, nejúžasnější na světě. Na českém znění spolupracovali Rudolf Kubík, Andrea Elsnerová, Vít Gajdoš, Linda Křišťálová, Petr Rychlý, Lumír Olšovský, Libor Hruška, Klára Šumová, Renata Jarošová, Adolf Vojta, Hana Somolová, Jindřich Kubišta, Jan Schubert, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Michal Vostřes. Vyrobila Česká televize 2022.